tak to takový náš typický zápas o emoci, ale dneska teda jsme vedli 3-1, takže jsme to měli uhrát, a, no, ale dopadlo to, jak to dopadlo, no, aspoň máme 2 body. No jo, no, dostali jsme zase, jsme si tam srazili gól my, tečovaný, a no, oni samozřejmě narostli, a my jsme měli víc šancí, jsme si tam dávali do prázdné pořád, ale bohužel jsme to netrefili, přesilovky jsme nesehráli dobře dneska, to rozhodlo. Tak určitě chyba, jako hráč chybí, že to si nemusíme nic nalhávat, ale a za stavu 3-1 jsme to měli zvládnout prostě. Ne, tak halo nebylo, říkali jsme si, že to musíme už odbránit dobře a dát góla, no, a vyhrát to, ale bohužel jsme dostali hned oslabení a já jsem tam udělal teda chybu školáckou, že jsem tam šel na hráče místo, abych si pohlídal prkna a dopadlo, tak to dopadlo, no, tak ale zase s pokorou 2 body máme, no, tak si to vezmeme někde jinde venku, to se nedá nic dělat, buďme rádi za 2 body. Nevím, tak neřekl bych, že něco na nás umí, nebo se nám dostanou pod kůži, ale i nepříjemný hokej a vždycky to skončilo remízou, nebo dvakrát jsme vyhráli na penalty nebo v prodloužení, takže takový neoblíbený soupeř spíš asi pro nás. No. Právě za stavu 3-1 jsme k tomu měli nějaký náběh a bohužel jsme dostali gól na 3-2 a zase jsme vychladli, no, je to škoda.